I've tripled the manpower surrounding the building. My men have a carbide searchlight. No way of getting past it as long as it's a clear night. I have, moreover, locked all of the exits leading onto the hall where the Rosetta Stone is found and placed a man by each of the doors. Four of my best men are locked inside and stationed directly in front of the stone. Knowing that it weighs almost 1,500 pounds, Lupin doesn't stand a chance. We'll know soon enough. Excuse me, Inspector, but I hope that your men won't forget to replace the iron bars in the room where they were. They shouldn't be left outside, as they don't like the humidity. What are you saying, young man? I never gave the order to take any iron bars. Listen, they were there 2 hours ago. Who would have taken them if not your men? Leave it to me, Lestrade. Oh, sakra, sakra. Jak je to možný, že nám zmizely nějaký tyče, nebo teda ne přímo nám, ale tady tomu architektovi? Young man, you said some iron bars have disappeared. Can you show me where? Follow me. Here's the spot. Tell me, what can be made with iron bars? Everything and anything. Do you know if anything else is missing? I don't know. I didn't take the time to look because I must prepare some plans. Return to your work for the time being and I'll see if anything else is missing. And I'll come find you if I need any further information. Watson, join Lestrade and keep a check on things. As for me, I'll be in my office. Actually, the director's office, if you need me. Tak to vypadá, že Lupin už je na místě a začíná krást, ale ne zrovna to, co bychom očekávali, že si odnese. Tyče. Ale k čemu sakra? Počkat, tady chybí jedna ta kladka. There was a pulley here. Tyče a kladka. A lano? Some rolls of rope were there. Tak pozor. To už začíná dávat smysl. Co ještě tady chybí? Prkna, ale to asi... Tady, mejdlo. A box of soap was recently removed. To nevypadá dobře. Lupin je bez pochyby někde tady. A snaží se ukrást tu rofeckou desku. Jenomže za pomocí tyče, mejdla, kladky pro vazu, to by znamenalo, že se chystá zvednout. Akorát teda nechápu, proč to mejdlo. Ale pořád tam strážníci hlídají, tak to přece... No, projdeme se tady, zkusíme zjistit, jestli se tady něco nezměnilo, jestli neukrát něco dalšího. Počkat, počkat. Byla tahle hromada kamení odhalená nebo ne? Teď si úplně nejsem jistý, ale mám pocit, že snad byla přikrytá plachtou tak jako ty ostatní, ne? A tarpaulin protected these materials and it was removed. No jistě, on šlohnul plachtu. Co dál? Kolečko ale prázdný, to myslím bylo i předtím. Ha, i když já si nejsem tak úplně jistý. Tak co, strážníci, jak to jde? Nothing to report, Mr. Holmes. Jo, hlavně hlídejte pečlivě. Jeřáb. No jasně. On se chystá prostě vyrobit něco podobného, aby tu rofeckou desku zvednul. Aby s ní vůbec bylo možné manipulovat. Tady jsou všechny hromady přikrytý, tady je to v pořádku. Tady je ta hromada písku. Leda by si vzal nějakou lopatu, ale nevypadá to. Hromada sudu a co ta bouda? Stavební materiál, bedny,
Počkat. The print from the bag that was found here is quite clear. The bag was recently removed. Po prohledání materiálu dělníků jsem byl schopen vypozorovat, že chybí jisté předměty. Klubko provazu, kladka, mýdlo, velká plachta a dva pytle cementu. A co potřebuje mýdlo? Ten cement, jako jo, chápu, potřebuje to něčím zatížit, aby to zvednul. Tu desku. Já se musím podívat, jestli tam ještě je. Ale jo, vypadá to všechno v pořádku. Rofecká deska je na svém místě. Hlídači hlídaj. Nic se nemůže stát. A nebo jo? No, asi zajdeme za tím architektem a hodíme s ním řeč. Možná, že něco chybí ještě tady v jeho kanceláři. I když to je taky otázka. Jestli tady celou dobu byl, tak asi ne. Nějaký listiny, trezor na svém místě. Jo, zdá se to být v pořádku. Any news, Mr. Holmes? I think I made the round of all the missing objects. Here I noted them on a piece of paper. Can you tell me now what could be made with this? Hold on. I need to think for a moment. It's quite thoughtful of them. What's going on, Barncow? The police are too kind. They took the time to remove the rubble that was in the hall. However, they were given orders to not leave their post. Strange. I must look into that. Until later. Počkat, jak jako odklidili suť? To se mě teda opravdu nechce věřit, že by Lestrát teďka poslal svý lidi, aby v tuhle důležitou dobu odklízeli nějakou suť. Bude tohle? Zbyly tady stopy. Footprints, look. Tak schválně, jakou mají podrážku? No jistě, sice to není moc patrný, ale ten vzorek zatraceně dobře poznávám. A hádám, že by taky. Hold on. The most recent footprints on the ground correspond exactly with those that I found in the National Gallery in the soil from the pot. Those of Lupin. Ještě si to pro jistotu přeměříme, ale myslím si, že je to víceméně jasný. No tak. S tím měřením zkusím tuhle stopu. No to snad není pravda. These footprints are size 9. Stopy nalezené v suti u místa pádu lva přesně odpovídají těm, které jsem našel v Národní galerii a Londýnském Tavru. Poznal jsem Lupinovy stopy. Oh, I think I found it, Mr. Holmes. Upon closer inspection, the soap doesn't seem to have anything to do with this. I think they mean to install a pulley on a tripod in order to reel up a load situated much lower, like in a mine, for example. What is the maximum weight of the load that we can raise? Given the strength of the bars, it would all depend on the counterweight used. If, for example, we used one of the pedestals of the lions in front of the stairs, we could lift more than 2,000 pounds. Holmes! Holmes! Come here! Quick! It's Watson. We must get to him quickly. Duha je. A je to tady. Honem. Konečně.
searching the area, but nothing yet. There's no sign of the stone, and even less of the man himself. We've been trumped, and here I thought our security was perfect. It was, Lestrade, it was. It was impossible for him to enter the museum unless we let him in ourselves. What are you suggesting? None of my men would have... It wasn't one of your men, Lestrade. They're all fine police officers. No, it would have been someone who was deceived by Lupin and let him in unwittingly. What do you think, Watson? Ah, well, you must be right, Holmes, as usual. Very well. I will have my men keep an eye on the watchman and the architect. Who knows if either of those two chaps is an accomplice of the diabolical Frenchman? Do that, Lestrade. As for you, Watson, would you be so good as to examine the police who lost consciousness? They may have been injured in the scuffle. Certainly. There is a message written on Lupin's calling card. The game begins anew. Ach jo, měli jsme náskok. Všechno to bylo zabezpečení, věděli jsme, co chce ukrást. Mnohem dřív, než se to stalo. Na rozdíl od těch minulých případů. A navíc tentokrát oproti té galerii už i policie věřila, že je to vážný. A stejně to prostě nevyšlo. No, to znamená, že jsme zase pozadu. Jemu se to už povedlo. 3 z 5 předmětů už má. No, to je výborný fakt. A kam pak, když bys si měl teď jít? Šelmy u vchodu radu budou mít. Nehledej světlo, ale místo tmavé, nalevo je to pravé. Šelmy u vchodu? Jo, tak teď si s náma bude zase hrát. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. No, jdeme na to. Šelmy u vchodu. Hádám, že tím budou myšleny ty nádoby před vchodem. Lví hlavou. Ta nalevo to má bejt. Jo. Jo, něco má v tlamě. Asi to není doutník. A new message. What now? Molière, básník po celém světě známý, než přišel Angličan nenáviděn námi. A ty teď musíš nejvíce najít jeho 2 veronské milence. I must find a connection to those Veronese lovers. Veronese milence? To mě něco připomíná. Jenom si nemůžu teďka vybavit, co to vlastně je, ale... No... Patrně teda hledáme knihu. Možná bychom mohli zkusit promluvit s tím správcem. Jo, je tady. Tak jo, hodíme s ním řeč. Třeba nám bude schopen nějak poradit. What is this sharp thingy? My God, what have you got in your head? I'll have to watch out for your bread if you stick it in my... So, Mr. Holmes, so many emotions tonight. Isn't that right? At least you haven't lost your good humor. Oh, you know, one lost pebble just makes room for one more. To si dělá srandu, prej uvolní místo pro jinej. To byla rosecká deska, ty... troubo. To by mě zajímalo, čím chceš něco takového nahradit. Listen, I'm searching for a book having to do with the lovers of Verona. You will certainly find it here in the reading room. There are plenty of love stories from Verona and elsewhere. Maybe even something from London, for example, in a museum, If I was looking for a book in this massive library, how would I go about doing it? Look in one of the catalogues near the entrance. The catalogue will indicate in which part of the library, on which level and which shelf, going left to right, the book is found. Good luck! Cože, katalog vleva doprava, police. Thank you. No. Si budu muset vyzkoušet. Jak to teda funguje, tyhle ty strojky? This machine is strange. It must help to locate oneself in this immense library. No, aspoň, že to není automat na mince. Dobrá, tak zkusíme napsat Veronu. A
co teď zatáhnout za kliku? I must have made a mistake. A nic. Time to think. Milenci z Verony. To je přece něco známýho, no tak. Milenci z Verony. Jo, no jasně. Zkusíme jenom Romea. Snad to bude stačit. Here's what I've been looking for. Jo, Romeo a Julie, jak jinak. Takže G84. G8. Jo, počkat. A, B, C, jasně. G. Hele, už je po půlnoci. G, tady. Jo. A jestliže teda je to osmička, to znamená osmý regál od spodu. Osmá police asi. Takže tady máme 6, takže by to mělo být druhý regál ze spoda v patře. Jo. A teď 4, to znamená čtvrtá, jo, jasně. Romeo and Juliet. Look, a piece of paper seems to be marking a page. There's something written on it. Viděl jsem dveře, nevedly nikam. Z červené mědi a bronzu z věků dávno minulých. S další knihou cestu ven na dosah máš? Příteli můj, pokud se správně díváš, správně počítáš. Čtvrtá skupina, když od spodu se díváš, muže pobíhající kolem spočítáš. První číslo bude číslem stránky, jejíž první slovo je prvním slovem hádanky. A teď 7 vzato od hořešku, vezmi jen nalevo, víc ani trošku. Spočítej mnoho zvířat, která řechtají, a použij to jako to předchozí. Knihu, kterou mám na mysli, najdeš s trochou náhody. Výsledek čísel, která najdeš, dá ti stránku, pokud mou radu přijmeš. Tak to si budu asi muset pročíst ještě jednou. Viděl jsem dveře, které nevedly nikam. Jo, počkat, nejsou to ty babylonské dveře, ty galerii, egyptsko-babylonský, no jasně, v červené mědi a bronzu, jo. Čtvrtá skupina, když od spodu se díváš, muže pobíhající kolem spočítáš. Thanks to this door, I should know which book to find next. No, takže zpátky. No, aspoň se taky můžeme podívat na místo činu, i když hezký pohled to teda určitě nebude. Ach jo. Po rosecký desce zbyl jenom štítek. A tady všude je rozbitý sklo. Tentokrát nás opravdu dostal. No, tak tady jsou ty babylonské dveře. Čtvrtá od spoda. To znamená... Počkat, když od spoda, tak to je jakoby 1, 2, 3, 4 by mělo být tohle. It's an ancient Babylonian door. A teď spočítat ty muže, jo? No, jsou tam nějaký výjevy, koně, váleční vozy nebo co? No dobrá, tak 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Tak jestli počítám správně, tak vidím jich tady 41. Já si to někam poznamenám. A
tu máme dál? První číslo bude číslem stránky 41. Jejíž první slovo je prvním slovem hádanky. Nechápu. Teď sedmá vzato od hořejšku. Vezmi jen nalevo. Spočítej nohy zvířat, která řechtají. No, tam jsou akorát ty koně. A použij to jako to předchozí. Jo. No tak, sedmá to musí být tohle. It's an ancient Babylonian door. Jenom jedna část. Tak tady máme. Budeme asi počítat s tím, že každý kůň má čtyři nohy, jo? Že o žádnou nepřišel. Takže šest koní, tady dole jsou tři. Tu máme dohromady 9 koní. No, to znamená 36 nohou. Thanks to this door, I should know which book to find next. Jo, ale co s tím teď budeme dělat? Knihu, kterou mám na mysli, najdeš s trochou náhody. Výsledek čísel, která najdeš, dá ti stránku. No, dalo by se to sečíst. V takovém případě nám vyjde 77. Aha. No, v každém případě to asi bude muset zase najít v té knihovně. Pojďme to zkusit. 77. I must have made a mistake. Time to think. Ne, to nám nic nenašlo. Tak taky ty čísla můžeme vynásobit. Moment. To mi chvilku potrvá, ale nemělo by to být těžký. 41 krát 36. Takže já si to hodím pod sebe a 6, 7, 14, 1476. This is where the books dealing with the Empire's dominions are found. A hele, hinduistická kouzla. D14-7. Dčko, to je táhle. Jedný je 6. 12. Musím až do třetího patra. Čtrnáct, to bude druhá od podlahy. A sedm. Takže tady. Ah, here's the book I was looking for. Hindu enchantment. Nothing special here. No jo, ale... Počkat. Tam se nějak psalo, že to číslo je taky číslem stránky, že jo? Takže 36 zkusíme najít, to je tady. This book is interesting. Najít vstup do této jeskyně zrovna neulehčovala bujná vegetace. Bylo šokem, když jsme uvnitř objevili naprosto zachovalé staré knihy a pergameny. Profesor Helsing uchopil zaprášenou starou knihu a freneticky ji začal číst. Poslechněte si, co tyto pasáže říkají, vykřikl náhle. Hinduističtí astrologové identifikovali měsíční sluneční zvěrokruh v lidském těle a ano, mysleli si, že během života v děloze si jedinec vyvine dvě životní síly nebo nady. Pingalu, srdeční lotus s 12 okvětními lístky, mikrokosmickou transpozici slunečního zvěrokruhu a Idu, lidskou reprezentaci 28 měsíčních domů, podobných zvěrokruhů známých též jako Nakhatras, jak víte. Tudíž Pingala a Ida, střediska vývojových sil lidského plodu, figurují v mikrokosmu. Ale ano, všechno se vyjasňuje, pokud vezmete v úvahu, že tento okamžik ho Mokhtar Baluk, náš turecký průvodce, přerušil hrozivým gestem, za což mu stále ještě děkujeme.
Tomu nerozumím. Tomu nerozumím ani trošičku. No rozhodně se to asi odkazuje na nějaký hinduistický bohy. Zkusíme ještě tu druhou stránku, to bylo 41. Ah, this book is interesting. I found the correct pages in the book. Now, what should I look for? Jo, počkáte, já jsem si to ještě nepřečet. Kali, černá, destruktivní i kreativní bohyně, matka hinduismu. Kali se spojuje s mnoha devis a je často uctívána jako největší ze všech božstev. Je jedním ze sedmi kmitajících jazyků Agniho. On má sedm jazyků, jo? To je dobrý. Boha ohně. Agni má stejné kořeny jako latinské slovo ignis. Její jméno je odvozeno od slova kala, které v sanskritu znamená čas. Ta, jež pohlcuje čas. Ta, jež je matkou času. Je též černou ženou, protějškem pro svého chotě Šivu. Jeho tělo je pokryto bílým popelem. Jeho šakti, jeho tvůrčí energie, bez níž by nebyl nic víc než prázdná schránka. Teda řeknu vám, ta Kali by byla asi dost dobrá v basketu. Podívejte, kolik má rukou. A to, jak je vyzdobená rukama nějakých useknutých obětí a hlavama, no to je teda taky síla. S tou bych asi nechtěl nic mít. Dobrá. Vypadá to, že to obojí víceméně odkazuje na hinduistický božstva. Sošky hinduistických bohů jsme tuším viděli v tom jednom sále. Tak půjdeme tam. Mám takový nepříjemný pocit, že během dnešní noci se opět pořádně naběháme. To už je druhá noc za sebou. Slona ani medvěda nehledáme, ale někde tady určitě byla galerie, jo, tady to je. Podívejte na ně. A heleme se, pod jedním je nějaký dopis. Jsme tři bratři, jak vejce vejci, jeden z nás je jiný přeci. Odstraň rozdíl, pokud chceš, ne že nás přitom rozbiješ. Tři stejní bratři. A co to poukazuje? Tady snad žádný tři sochy nejsou. V tomhle sále to asi nebude, leda by to bylo něco z těch vitrín. Ale to asi ne. Počkat, neviděli jsme nějaký kresby nebo fresky tam v té druhé galerii? Měli bychom se tam podívat. Tři bratři, kteří vypadají úplně stejně, ale jeden z nich má nějaký rozdíl. Tak, tady jsme myslím něco takového viděli. Myslím, že to byl nějaký obrázek. A tam byly takové tři potvory. Ale kde to jenom... Ne, tohle nebude ono. To byl obrázek, nebo teda freska. Ne, tohle jsou ty lidi s těma opicema na hlavě. Ne, kde pak to jenom bylo? Jo, tady, no jasně, to je ten beš, ten démon. Here are the three brothers that the poem speaks of. Lupin is right, I mustn't destroy this piece, but there is a clue. Až na to, že tady jsou teda čtyři, jo? Ten jeden je malinký, ale tak se asi nepočítá. No jo, ale jaký rozdíl mezi nima je? A co myslíte, v který části těla to mám jak si hledat? jestli dole, nebo no, začnu spíš od hlavy, jo? Nebo možná od toho kloboučku. Možná je to na meči, ale... Nebo v ruce? Ne, nic tam nevidím. Třeba mají něco v nosních dírkách. A nevypadá to. Nebo v uších? Nemá něco v uších? Jo, počká, tenhle ten, ale má něco v uších.
A new message. What now? Pít nebo být opilý. Traktát o nádobách na víno. A tady je zakroužkováno pít ne. Možná jako nepít. Pít nebo nepít. All of this must surely have a connection with the books that are found in the reading room. Pít nebo nepít. No. Tak. Uvidíme. Zkusíme něco vyhledat podle toho nápisu. Takže zkusím nepít. I must have made a mistake. Time tak, to think. Tak jinak, tak pít. Ano, pít nebo být opilý. Traktát o nádobách na víno. E12.3. Tak, to bude druhý poschodí úplně nahoře. Ečko, kde to je? Támhle naproti, jasně. E12 a trojka, takže to bude někde... Ne, počká, to jsem přeběhnul. Tady už začíná Ečko, tady. Tady to máme. Drink and be drunk. Here's the book. One of the pages is dog-eared. It must be important. I'll copy it out. Tato nádoba, více než 3 stopy vysoká, je zdobená geometrickými motivy připomínající listy a rákos. Držadla, která byla nevhodná pro transport, byla velmi ozdobná a byla tvarována do podoby krků a hlav hus, odpočívajících na stěnách mísy. Bez pochyby si je umělec představoval jako starověký strážce božského nápoje, který měl naplnit tuto luxusní nádobu, ale také jako sarkastické svědky neohrabaného chování opilých hostů. Kdo ví, co některým po pár sběračkách vycházelo ze zobáků. No, ale co to... Nějaká nádoba, kolem který jsou nějaký husy. Krky. It's curious what is written here. Nádoba. Nádoba. Teda... Rozhodně to nebude tady, jo? To jako vím. A teď přemýšlím, v kterém z těch sálů jsme viděli nějaký nádoby. Jo, myslím si, že už vím. Doufám, že se nepletu. Abych se pak nemusel zase vracet. Tak, velká nádoba. Nějaký nádoby tady byly až na konci. Tady je jedna, ale kolem ní teda žádný husy nevidím. Spíš nějaký jednonohý obry, nebo co to je. Tady, já jsem původně myslel, že to jsou hadi. Ano, to jsou teda husy. No jo, a tady pod tou husou... There is something here. Drží se 2 opice, stojí si 1 kmán. Od nehtu levého palce začíná plán. Pak od si dolů musí se snést, další krok 5 doprava jest. Najít to druhé nezabere dlouho. Kulatý obrázek dobrý na jídlo. Uvidíš 2 mladé dívky na stromě plném oliv, změř šířku talíře a nic se nediv. Prvníkrát 100, minus druhýkrát 10. Pozor, ať se nespleteš. Nep získáš tak místo, kde mne nalezneš. Tak tohle si budu zase muset přečíst několikrát. No začneme teda od začátku. Drží se 2 opice, stojí si kmán. I must find something that resembles the description given in the poem. Tak, pokud se nepletu, tak to musí být jasný. To je určitě ta freska s těma opičákama, jak mu seděli na hlavě. Na to si pamatuju velice dobře, před chvilkou jsme kolem ní procházeli. Ach jo, nejhorší je, že prostě musíme pořád běhat sem a tam, jo, neustále střídat tyhle ty 2 sály, plus ještě knihovnu. Kdyby nám aspoň někdo chtěl pomoct, no tak strážníku, nechceš taky začít luštit? Asi ne.
Tak, tady někde to bylo. Jo, to je ono. A co s tím? Od nechtu levého palce začíná plán. Pak o 3 dolů. Další krok 5 doprava. A man holding 2 monkeys. Curious piece. Tady má nehet. Jo, tenhle ten... písmenko, nebo co to je? Je zabarvený. Takže 3 dolů. A 5 doprava. A to jsme tady. I will recopy all of that to better study it. I definitely recognize the distinct cuneiform writing. I must decipher this text. Klínové písmo, jo? Tak to vypadá, že nás čeká šifra. Ečko už máme hotový. Stejně jako ve slavném případu tancujících mužičků, kdy Sherlock musel luštit, co jednotlivý mužiček znamená, který písmenko představuje, tak tehdy začínal vycházet z toho, že v angličtině je jedno z nejvíce používaných písmen právě E. A stejně tak, v tomto případě Ečko už máme tady doplnění. No jo, ale co ty ostatní písmena? A teď zákeřná otázka. Je ten text, který máme vyluštit, taky přeložený do češtiny v rámci české lokalizace tyhlety hry? A nebo není? No, to bych docela rád viděl už na začátku. No ne, asi vlastně když tam máme ty momentky, kdy musíme nejčastěji jako Watson napsat správnou odpověď, tak tam se to taky bere jako česky. Takže budu vycházet z toho, že to, co luštíme, je český text. Nikde tady ale nevidím písmena s háčkama nebo čárkama, takže se to bude asi brát jakoby dohromady. Ečko může být Ečko normální, nebo dlouhý, nebo s háčkem. Asi. Jo. No jo, jenomže my ani pořádně nevíme, co by ten nápis měl jako, o čem by měl mluvit, jo, jestli se to týká těch lidí tam. Opice sedějí na těch kmánech, jo, nebo tak něco. Nebo jestli to je něco jiného. Dokonce by se mohlo stát, že začínáme uprostřed věty, no to by byl maler. A žádný interpunkční znamínka tady v klínovém písmu nevidím. Takže ani nepoznáme, kde končí věta. No, to bude asi těžký. Tak, čím začít? Teda přátelé, teď bych asi potřeboval vaši pomoc. No, tak, takhle. Tady tyhle ty značky jsou osamocený. Tady, pak je vidím ještě tady. Tak to by mohlo být písmeno A, jakože to je spojka. Nebo by to mohlo být měkký I. No, teoreticky by to mohlo být O, ale to se mě moc nezdá. A U taky, ale... To zase... Koukám ale, že tohleto písmenko je v těch slovech poměrně často. Třeba tady, hned pod tím, tady taky, tady... Vlastně všude možně. Tak, jakožto takový nejběžnější písmenko v české abecedě by mohlo být právě Ačko. Tak, zkusíme tam dát, že je to A. No, teď to ještě najít tady. Jo. No, a co teď? Tady máme dvakrát stejný slova, to bude nějaká asi předložka. Co to může být? Na? Napadá mě předložka na? Nic jinýho tam snad ani... Ta. Ještě by to mohlo být ukazovací zájmeno ta. No. Zkusím tam dát to enko. Jo. A
to jsme si zase tak moc nepomohli. Ono je to všude akorát jenom tady na těch dvou. A to je trošku zvláštní, protože enko je v české abecedě docela dost používané slovo. Ale kdo ví, třeba ten text prostě není zrovna běžnej. Chtělo by to dát dohromady nějaký podstatný jméno. To by bylo super. Jenomže mám takovej pocit, že tomu se tak jednoduše nedostanem. Tady máme Ečko a ještě tam bude nějaký písmenko. To by mohlo být J, je, jakože je a něco. Nebo by to mohlo být K, ke, ale to ne, to ne, to ne, to ne, to ne, to je hloupost. To by muselo být opravdu hodně zvláštní to slovo. No. S, může to být se. Aha. Aha. No, řekl bych, že žádná jiná možnost tak pravděpodobná není. Tak co myslíte? Fko? Nebo je? Jo, to kdybych věděl. Krucinál, tohle bude záludné. No já zkusím to Fko. To mě tam si sedí tak trošku víc. Uvidíme. Tak. No, tady už nám začíná vycházet nějaký slova. A co tam je? Jo, asi to je správně, protože jinak by tady to začínalo, kdyby tam bylo Ječko. Tak, tady tohleto slovo začíná je, a pak třetí písmenko by bylo A. No, to by mě opravdu nenapadlo žádný slovo, který takhle vypadá. Si to máme takhle zatím dobře. Doufám teda. Tady máme taky asi nějakou předložku. Nějakou jinou. Možná, že právě tohle by mohlo být J. Jo, podívejte na tohle. Kdyby tohle bylo J, tak yes. A řekl bych, že tam bude ještě. No jo. Pokud dáme dohromady celý takový slovo, tak to by bylo super. Doufám, že ho máme taky správně. Ještě. Asi. Bude téčko. Jo, teď jsem ztratil, jak to vypadá. No tak, jo, takhle. Nevidím to. No tak. Jo, ne, to není ono. Písmenka si jsou nějaký strašně podobný. Kde to je? No tak. Děláte srandu, já jsem slepý. Jo, tady na začátku. Ne, to taky není ono. Tak počkat, počkat, počkat. Jo, konečně. Ještě. No a co dál? Tady to končí na ej. Mohlo by to být třeba dodej? Ne, to ne. To by to bylo rozdílný. Mohlo by to být podej? Nebo taky videj? Co třeba tohle? Na první pohled bych řekl, že tady ten konec je a tam se videj. Ale to je nesmysl, protože to téčko už jsme použili. Nebo a kam se videj? Tohle to písmenko tak trošku vypadá jako M, ale mám takový pocit, že ono to nebude M-ko. Asi to nechám zatím ještě na pokoji. Zkusíme vyřešit nějaký jiný slovo. Ale není to žádná legrace. Ale
kdybychom teda vycházeli z toho, že tady je výdej, tak tohle by mělo být D. Já to zkusím. Úplně klidně by to prostě mohlo na něco poukazovat, něco jako výdej se tam a tak dále. Má to být zkrátka nějaká další nápověda, takže to by se jí nabízelo. A jo, ale tady nám to teďka naskákalo hodně. Dej, to by mohlo být dejna. Něco, někam. Tady opět dej a dej. Dá. A sakra. To zní divně. A dá. A dá. Dá. Co tam může být? Dám. Dál. Mohlo by to být a dál se vydej, no jasně. A dál se vydej. A dál se vydej. Takže tohle bude Včko a tohle je Ypsilon. Dál se vydej. Jo, výborně. Tak, co nám to tady vzniklo? Tady ten první řádek ještě nevím. A na s, co to může být? Svaly, ne, to ne, nebo jo, ještě by to mohlo být no, písmenko R, ale to asi taky ne, s máli, M-ko, to se mě nevdá. Káčko, no jasně, to by mohlo být skály. No jo. Skály. Ano, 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 jenom to musím najít, to je, koukám poněkud problém. Tak a na skály. Dej. Možná to, ne, to ne. To ne, to tam nebude, protože tečku už jsme použili. Očko ještě nemáme, to je pravda. Takový běžný písmeno v český abecedě O. A my jsme ho ještě nepoužili. To je zvláštní. Na skály. Dej. To dej. To nejde. Nevím. Na. Taky netuším. Ještě les. To by mohlo být tam. Tak, nebo tak. Ještě les tak. Ne, to. Ještě les tam. Jo, zkusím to. Ještě les tam. Co je tohle za slovo? Nevím. Kde? To by mohlo být kde. Takže K, ale K už jsme použili tedy na ty skály. To mě nějak nedává smysl, co to je? Aha, co když to je Z? Zde je tvůj A? Ano, ano. Vypadá to, že se dostáváme zase o kousek dál. Zde je tvůj a něco. To nevím. A zme. Sakra. Začíná mít pocit, že jsme někde udělali chybu. Zme, co to je za slovo? Jo, počkat. Já si pořád neuvědomuju, že to Ečko může mít úplně klidně čárku, ale taky háček. Změ. Hř. Ano. Změř. Ha, výborně. Změř. A teď tady nevím. A dál se vydej. Jo, prostě zase musíme něco měřit. No, ale co máme tady? Co je tohleto první slovo? Z těch možností zase tak moc není. Pokud teda budeme vycházet z toho, že to máme zatím správně. To mi mohlo být jedině P, pak.
Nic jiného mě nenapadá. Já to zkusím a uvidíme, co to udělá s ostatníma slovama. Pak... Nevím. Mre. More. Mure. Ne. Moře. Moře, to by mohlo být moře. No jistě. Tohle to písmenko je tady všude možně, tak to musí být... Ano. O. Teď ho ještě najít tady. Haha, hnedka jsme poskočili. Pak u něco moře a na skály. Co to je? To? Ne, to tam. Ho. To by mohlo být ho. H. Jo, háčko, jasně. No, na skály hodej, na vrchol toho všeho ještě les tam. Přidej, zde je tvůj kopec, změř ho a dál se vydej. No jasně, tohle je C-čko. Máme to, vážení přátelé, a mám v to radost. Pak uchop moře a na skalí hodej na vrchol toho všeho, ještě les tam přidej. Tohle bude I a končíme. Ha. Teď se nám to zaneslo sem. Pak uchop moře a na skály ho dej. Na vrchol toho všeho ještě les tam přidej. Zde je tvůj kopec, změř ho a dál se vydej. Prát nechápu, co to znamená. Možná to zase poukazuje na nějakou knihu. No ten první část máme za sebou, teďka tu druhou. Pak uchop moře a na skály ho dej. Odpověď na hádanku s nápisem v klínovém písmu zní, pak uchop moře a na skály ho dej. Na vrchol toho všeho ještě les tam přidej. Zde je tvůj kopec, směř ho a dál se vydej. No. Jenomže já nevím, kam se vydat. Vezmi moře, hoď ho na kopec, nebo co. Napadá mě, že bychom to mohli zkusit nějak vyhledat v těch knížkách. V tom automatu. Nevím, jestli to zabere, jo? Je to jenom takový nápad. Ale mohlo by to tak fungovat. Tak já nevím, tak já tam napíšu třeba moře. I must have made a mistake. No, tak to nebude správně. Tak skály. I must have made a mistake. Time to think. A sakra. To není dobrý. Pak uchop moře. A na skály ho dej. Na vrchol toho všeho ještě les tam přidej. Počkat. Co takhle moře? Skály. A les hezky dohromady. Here's what I've been looking for. No vidá, noční můra v mořích. No, to teda je noční můra. Na skalách a v lesích, ve třech svazcích. Noční můra v lesích, na skalách, no to je teda výborný. Ještě by to mohlo být nějaký další pokračování. Oliver něco, C45. Tak to aspoň nemusíme nikam nahoru chodit. Tady nám začíná C-čko a tady. Noční můra v lese. Nějaký lidi. Noční můra ve skalách a noční můra v moři. Jo, tak to... Díme to na sebe. Asi je víceméně jedno, v jakém pořadí. No, a teď to změříme. No, I didn't measure correctly. Aha. Tak to možná nebude tak jednoduchý. No, I didn't measure correctly. Fajn, tak ještě jednou.
Musíme na to přijít, jak je vůbec možný, že to prostě změřit nejde? Já... Aha. No, I didn't measure correctly. Aha, ono to jde měřit jenom od zhora dolů. No tak to jo, to je pak jiná. Dobrá, tak teď už by to snad neměl být problém. There, I measured it properly. 17 cm 20. 12 centiáků, 3 knihy Moře, skály a lev jsou 17,20 cm vysoké. Jo, no a co s tím? Tak, přejdeme teda na další část té básničky. Najít to druhé nezabere dlouho. Kulatý obrázek na jídlo. Na jídlo. To by mohl být nějaký talíř. Uvidíš dvě mladé dívky na stromě plném oliv. Změř šířku. Jasně, talíř zdobený motivem dvou dívek, jak lezou po stromě. Nebo tak něco. Tak to je jasný. Sbírka talířů je v této části, to si ještě dobře pamatuju. Možná mi akorát chvilku bude trvat, než najdem ten správný, protože těch talířů tam je opravdu hodně. Ale snad se nám to podaří. Tady jsou vázičky a tady jsou talíře. Tady sedí nějaký týpek s křídlama, nebo co to je. Tady žádný postavy vyobrazený ani nejsou. Loď. Tam nevidím. Tady tohle vypadá nadějně. Wonderful dishes. Jo. Tohle, sice tam nejsou jenom dvě dívky, já tam teda vidím minimálně tři, ale asi to bude ono. Tak změříme šířku. There, I measured it properly. Diameter 52 centimeters. Jo, průměr talíře popsaného v Lupinově básni je 52 centimetrů. Tak, a teď pozor. Prvníkrát 100. To znamená teda 17,20 × 100, tedy 1720, minus druhýkrát 10. No, násobení má vždycky přednost, takže druhýkrát 10, 520, to znamená teda 1720, minus 520, to je celkem jednoduchý, 1200. Nepletu se, že ne? Ne. 1200, to je jasný. All of this must surely have a connection with the books that are found in the reading room. Dobrá. Tak zkusíme teda do toho šíleného automatu na knížky hodit ten výsledek. 1200. No a uvidíme, co nám z toho vyleze. Doufám, že to bude stát za to. Pojďme na to. 1200. A páčka. Elementary. Francouzská kuchyně. Gastronomická exotika. Taky máte hlad. Je 9-3. Devítka, to znamená, že to teda bude druhá... jo, druhé patro. Pak nám začíná písmenko je tady. No. Když 9, tak 7, 8, 9. Mělo by to být... počká, to není začátek ječka. No jo, tady to začíná. Tady, jistě. In French. I will have difficulty grasping the subtleties of the language. Why? The main pages are illustrated. Francouzská knížka, ale tady jsou nějaký pěkný obrázky. Vypadá to jako jídlo z různých koutů světa. Aha. No jo, ale co z toho? Zkusíme si to prohlídnout pod lupou.
nějaký týpek s velbloudama vzadu. Něco tady pije z nějaký lastury nebo co. Tohle vypadá jako trh banánů. Co to je, nějaký koláče nebo co? Hele, ryba. To není špatný. Co tady? To vypadá jako nějaký Číňan. Taky tam má nějaký banány, teda jestli to jsou banány. Ty hromadé věcí. Vypadá to skoro jak nějaký brambory nebo co. Tady další, asi rejže. No ne, podívejte na to. Dokonce nějaká pečínka. Nařezaná na kousky, nakrájená. Tady je nějaká kniha, ale nic tam jako není. Tady je nějaký další maník. A tady je... Tak počkat. Ale to vypadá jako Sam Lupin. On se přimaloval do té knížky a v ruce drží nějaký zvíře. Vypadá to jako medvídek koala. The presence of Lupin in this picture is as anachronistic as the animal he's holding. Všiml jsem si, že v této knize vyobrazen Lupin držící koalu. Jo, podle mě to je koala. No, v každém případě honit koalu budeme až v příštím díle. Já si teda myslím, že za ten jeden díl toho bylo až. Zvláště, když to vlastně to všechno bylo založené především na tom, že jsme běhali sem a tam a luštili jednotlivý hádanky, který na nás Lupin připravil. Jak to tak vypadá, budeme to asi dělat celou noc. Jsem zvědavý, kdy s tím náš hrdina Sherlock skončí a jestli budeme mít vůbec dost času na to, abychom se zase připravili na další Lupinovu krádež. Protože tentokrát nám to připravil opravdu hodně. Když si vezmu ten první den v té galerii, tak tam toho bylo taky strašně moc. Sherlock to řešil celý den a pak neměl čas zajistit ochranu těch havranů v Tavru. Takže Lupin je potom bez problému ukradl a my jsme tam přišli už pozdě. No, havrany jsme ale vyřešili celkem rychle, protože tam nám moc překážek jaksi nezanechal. Jo, díky tomu jsme odhalili místo, kde dojde ke krádeži teď a dokázali jsme se ve společnosti s policií připravit, i když bohužel ne dost dobře, no. Jenomže tentokrát je těch hádanek zase opravdu strašně moc a mám takový obavy, že Sherlock s nima jen tak neskončí. No, jsem zvědavej. Zatím je situace taková, že Lupin vyhrává. Je to v podstatě 3-0, my jsme nedokázali vůbec nic, ani lapit nějakého jeho společníka, ani zjistit, kde bydlí, jo, prostě vůbec nic. No, takže jsem opravdu zvědavý, jestli se nám příště podaří s tímhletím rafinovaným zlodějem nějak zatočit. Uvidíme.